Vítejte na kanále Průvodce světem kolem nás. Dnes si posvítíme na svět freelancerů. Těch, kteří pracují sami na sebe, nezávisle na firmách, ale přitom vytvářejí obrovskou hodnotu pro trh. Co vlastně freelanceři dělají? Jaké obory jsou pro ně nejzajímavější a jak se v tomto světě zorientovat? Pokud vás zajímá, jaké to je být freelancerem, nebo uvažujete o tom, že byste se jím mohli stát, toto video je právě pro vás. A pokud se vám téma líbí, nezapomeňte dát odběr a zanechat komentář. Než se pustíme do podrobností, pojďme si říct, co to vlastně znamená být freelancerem. Freelancer je člověk, který pracuje na volné noze, to znamená, že není zaměstnán v jedné firmě na plný úvazek, ale poskytuje své služby různým klientům. Je to moderní forma podnikání, kde jste svým vlastním šéfem. Odpovídáte si sami za sebe, organizujete si svůj čas, vybíráte si projekty, ale také nesete plnou odpovědnost za to, jestli vám práce přijde a jak si zajistíte stabilní příjem. Jedním z příkladů, jak tato kariéra může vypadat, je příběh Pavla, který dříve pracoval jako grafik v reklamní agentuře. Po několika letech se rozhodl, že už nechce být omezený pevnou pracovní dobou a chtěl více svobody. Pavel byl vždy talentovaný grafik a věřil, že může pracovat nezávisle. Začal si budovat své portfolio, navázal kontakty s klienty a za pár měsíců byl plně freelancerem. Pro něj to znamenalo více času na rodinu, více volnosti v tom, na čem chce pracovat, ale zároveň i větší zodpovědnost za vlastní podnikání. Freelancing je stále populárnější volbou kariéry po celém světě. Co ale lidi motivuje k tomu, aby se vydali touto cestou? Jedním z hlavních důvodů je flexibilita. Lidé mají rádi možnost si organizovat svůj čas podle sebe. Mohou pracovat z domova, z kavárny nebo klidně z pláže na druhé straně světa. Většina freelancerů má možnost si zvolit, kdy budou pracovat a na čem budou pracovat. To je pro mnoho lidí neodolatelný benefit. Další výhodou je možnost výběru klientů a projektů. Pokud pracujete v tradičním zaměstnání, často máte omezené možnosti, co se týče výběru úkolů. Jako freelancer si ale můžete vybírat, na jakých projektech budete pracovat, což vám umožňuje více se zaměřit na to, co vás opravdu baví. Můžete odmítat práci, která vám nevyhovuje, a soustředit se na projekty, které vás naplňují. Na druhou stranu freelancing není pro každého. Jak nám ukázal Pavlův příběh, je to cesta, která vyžaduje hodně disciplíny a schopnosti se organizovat. Když jste freelancer, nemáte pevný plat a jistotu zaměstnání. Každý měsíc musíte hledat nové klienty, udržovat vztahy s těmi stávajícími a k tomu se ještě starat o účetnictví, marketing a další podnikatelské záležitosti. Není to jednoduché, ale pro ty, kteří jsou ochotní na sobě pracovat, to může být velmi obohacující cesta. Freelanceři působí v mnoha různých oborech, ale některé jsou pro freelancing obzvláště vhodné. Podívejme se na 5 hlavních oblastí, kde freelanceři nejčastěji působí. Za prvé, grafický design a webdesign. Grafici a webdesignéři patří mezi nejčastější freelancery. Firmy, startupy i jednotlivci potřebují vizuální identitu a webové stránky a často si najímají nezávislé odborníky, kteří jim pomohou s tímto klíčovým prvkem jejich podnikání. Freelancerům se v tomto oboru často daří získávat zakázky, protože každý projekt je unikátní a vyžaduje kreativní přístup. Za druhé, copywriting a obsahový marketing. Obsah je král, jak se říká, a firmy stále více potřebují kvalitní obsah pro své weby, blogy, newslettery nebo sociální sítě. Freelanceři zaměření na psaní textů a marketingový obsah jsou tedy v dnešní době velmi žádaní. Pokud umíte dobře psát a rozumíte tomu, jak tvořit obsah, který zaujme a prodává, je pro vás copywriting skvělou cestou k freelancingu. Za třetí, IT a vývoj softwaru. Vývojáři,
programátoři a IT specialisté jsou na volné noze velmi cenění. Technologický sektor je v neustálém růstu a poptávka po kvalitních vývojářích neustále stoupá. Mnoho firem si najímá freelancery na konkrétní projekty, protože to pro ně může být výhodnější, než zaměstnávat interní tým. Za čtvrté, fotografie a videografie. Fotografové a videografové také často působí jako freelanceři. Ať už fotí svatby, firemní akce, nebo točí reklamní videa, práce na volné noze jim umožňuje být flexibilní a pracovat na různorodých projektech. Kreativní povolání, jako je toto, často přitahují freelancery, kteří si chtějí udržet kontrolu nad svými projekty a stylem práce. Za páté, poradenství a konzultace. Mnoho odborníků v různých oblastech se rozhoduje pro kariéru na volné noze. Marketingoví konzultanti, finanční poradci, kouči nebo HR specialisté. Ti všichni mohou pracovat nezávisle na firmách a nabízet své služby širokému spektru klientů. Pokud máte v nějaké oblasti hluboké znalosti a zkušenosti, poradenství může být ideální cestou k úspěšnému freelancingu. Freelancing má řadu výhod, ale není to bez výzev. Jak jsme zmínili v Pavlově příběhu, jednou z největších překážek je nejistota příjmu. Když jste zaměstnaní, máte každý měsíc pevný plat. Jako freelancer ale nikdy nevíte, kolik zakázek se vám podaří získat a jaký bude váš příjem. To může být stresující, obzvlášť v začátcích, kdy si teprve budujete klientelu. Další výzvou je potřeba sebeřízení. Jako freelancer jste nejen pracovníkem, ale také podnikatelem. Musíte si organizovat čas, plánovat projekty, udržovat komunikaci s klienty, fakturovat, vést účetnictví a řešit právní otázky. Může to být náročné, zejména pokud nemáte s podnikáním zkušenosti. A nakonec je tu samota. Zatímco někteří lidé si užívají práci z domova a klid, jiní mohou postrádat sociální interakci, kterou běžně zažívají v kanceláři. Freelanceři často pracují sami a i když komunikují s klienty, nemusí mít pravidelný kontakt s kolegy nebo týmem. Tento aspekt může být pro někoho náročný, zejména pro extroverty. Pokud vás freelancing zaujal a přemýšlíte o tom, jak začít, tady je několik kroků, které vám pomohou vydat se na tuto cestu. Za prvé, zhodnoťte své dovednosti a zkušenosti. Prvním krokem je zamyslet se nad tím, co umíte a co můžete nabídnout. Jaké jsou vaše nejsilnější stránky? Jaké dovednosti máte a jaké projekty vás baví? To vám pomůže určit, na co se budete soustředit jako freelancer. Za druhé, vytvořte si portfolio. Jakmile máte jasno v tom, co chcete dělat, je čas na vytvoření portfolia. Portfolio je ukázka vaší práce, která slouží k tomu, abyste klientům předvedli, co umíte. Můžete v něm mít předchozí projekty, ukázky své práce nebo simulované projekty, pokud zatím nemáte žádné komerční zkušenosti. U Pavla to znamenalo připravit vizuálně atraktivní portfolio grafických návrhů, které už předtím vytvořil v agentuře. Tento krok byl klíčový k získání jeho prvních klientů. Za třetí, najděte si první klienty. Začátky mohou být těžké. Nemáte ještě reputaci, takže musíte být aktivní při hledání klientů. Existuje několik platform, kde můžete začít, například Upwork, Freelancer, Fiverr nebo české verze, jako je Stovkomat. Důležité je si stanovit realistické cíle a vědět, že první klienty možná budete muset získávat s nižší cenou, abyste si vytvořili pověst. Za čtvrté, budujte si síť kontaktů. Freelanceři často získávají zakázky na základě doporučení. Čím více lidí zná vaši práci a může vás doporučit, tím více příležitostí budete mít. Networking je důležitou součástí freelancingu. Navštěvujte oborové akce, účastněte se konferencí, zapojte se do online komunit a vytvářejte kvalitní vztahy s klienty. Pavel zjistil,
že díky dobrému vztahu s několika prvními klienty se mu začali hlásit další lidé na základě doporučení. Za páté. Naučte se cenotvorbu. Cenotvorba je jednou z nejtěžších částí freelancingu. Nastavit si správnou cenu za své služby může být komplikované, zejména když jste na začátku. Mnoho freelancerů dělá chybu, že si nastaví příliš nízké ceny, což může vést k vyhoření. Důležité je mít jasný přehled o svých nákladech a o tom, kolik času a úsilí vám jednotlivé projekty zaberou. Za šesté. Stanovte si plán a cíle. Freelancing vám poskytuje obrovskou svobodu, ale bez plánu a jasných cílů se můžete snadno ztratit. Stanovte si krátkodobé i dlouhodobé cíle. Co chcete dosáhnout v příštích 3 měsících a co v příštích 5 letech. Tím, že si stanovíte konkrétní cíle, budete mít jasnější směr a motivaci. Jakmile se vám podaří rozjet kariéru na volné noze, dalším krokem je udržet si stabilitu a růst. Freelanceři často čelí cyklům, kdy je mnoho práce a pak zase období klidu. Jak tedy tuto nestabilitu zvládat? Za prvé, diverzifikujte své příjmy. Nenechávejte se závislí na jednom typu klientů nebo projektu. Pokud pracujete jako grafik, můžete například nabídnout i služby v oblasti webdesignu nebo brandingu. Diverzifikace vám pomůže snížit riziko v případě, že jeden zdroj příjmů vyschne. Za druhé, budujte si pasivní příjmy. Freelanceři mají možnost vytvářet si i pasivní příjmy. Můžete například prodávat digitální produkty, jako jsou šablony, návody nebo online kurzy. Mnoho freelancerů vytváří hodnotný obsah, který jim generuje příjem i tehdy, když právě nepracují na zakázkách. Za třetí, zlepšujte své dovednosti. Svět se neustále mění a freelancery, kteří se nevzdělávají, může rychle předběhnout konkurence. Investujte čas a peníze do svého rozvoje. Kurzy, školení, konference nebo odborné články vám pomohou udržet krok s novinkami a nabídnout klientům to nejlepší. Za čtvrté, udržujte si klientské vztahy. Dlouhodobé vztahy s klienty jsou klíčem k úspěchu. Klienti se rádi vracejí k freelancerům, se kterými mají dobré zkušenosti. Pravidelná komunikace, spolehlivost a kvalita odvedené práce vám zajistí opakované zakázky a doporučení. Pavel našel způsob, jak si udržet stabilitu tím, že si postupně budoval portfolio stálých klientů, kteří mu přinášeli pravidelnou práci. Díky tomu měl stabilní příjmy a když přišla výzva, byl připravený rozšířit své služby o nové nabídky. Freelancing je fascinující cesta, která nabízí velkou svobodu, ale i odpovědnost. Je to způsob, jak se realizovat ve svém oboru, ale zároveň vyžaduje disciplínu, kreativitu a podnikatelské myšlení. Jak jsme viděli na Pavlově příběhu, může to být cesta k většímu naplnění v práci, ale také k výzvám, které je potřeba překonat. Pokud vás freelancing láká, zvažte, co vás motivuje a jaké dovednosti můžete nabídnout. Ať už jste grafik, copywriter, vývojář nebo poradce, svět freelancingu nabízí nekonečné možnosti. Klíčové je začít a postupně si budovat síť kontaktů a získávat zkušenosti. A co vy? Zvažovali jste někdy freelancing nebo už jím jste? Jaké jsou vaše zkušenosti a co vás na této práci láká nejvíce? Dejte mi vědět do komentářů, rád uslyším váš názor. Doufám, že vás dnešní video zaujalo. Pro více zajímavostí o světě kolem nás nezapomeňte kliknout na odběr a nechte komentář, pokud máte tipy na další témata. Těším se na vás u dalšího videa.